napíše do skupiny tak věčně. Pošlete mi úkoly včasně, prosím vstřícně. Však ve vzduchu jen ticho, jak v hlubokém lese. Nikdo se neozývá, serou na čase. Ela to ví, Ela to chápe. Like nikde nic nezapadne. Ve virtuálu vládne prázdnota tichá. Těžký boj, kdo odpoví, říká. Na displeji svítí stále její zpráva. Každý má už svůj den plný práva. Nikam nevedou tyhle volné nitě. Smůla Ela, tak toho žiješ dítě. Ela to ví, Ela to chápe. Like nikde nic nezapadne. Ve virtuálu vládne prázdnota tichá. Těžký boj, kdo odpoví, říká. Možná jindy, možná zítra ráno. Někdo napíše, ach, co je psáno. Ale dnes ti svět ukazuje mimo. Jak rychle tiše mizí přátelství primo. Možná jindy, možná zítra ráno. Někdo napíše, ach, co je psáno. Ale dnes ti svět ukazuje mimo. Jak rychle tiše mizí přátelství primo. Ela ve skupině ztrácí se zas. V prázdných linkách mizí její čas. Nečekej odpověď upřímně psanou. Bez reakcí odjíždíš za další stranou.